Ještě před začátkem videa bych ti chtěl říct, že jsou momentálně letní slevy na mém e-shopu. Jsou tam slevy jak na můj merch, tak i na Maki merch. Takže určitě se nezapomeň kouknout dole do popisku videjka. Slevy tam probíhají jenom do 12.7., tak si to nenech ujít. No ale teď už si užij videjko. Ahoj, já jsem Maki a vítám se u dalšího dílu. Vidím z toho prostě sérii u té naší restaurace, zase nevím ten název, to vůbec nevadí. A trošku jsem hrála stejnek. Nebo spíše natáčím to hned potom, ale chvilku jsem hrála, už tady mám další stoleček, mám tady i novej ten, tady jakoby navaření, sporák a ptala jsem se jako tady lidí, jak se otáčí židle a oni to taky nevědějí, takže jsem musela sporák dát i takhle na tu stranu, takže furt jsem na to nepřišla. A lidi mi taky nepomohli. Tak doufám, že až tady tohleto prostě ty první dva díly vydám, tak vy mi snad už poradíte. Budu za to moc ráda. A šetřím tak, že bych si chtěla pořídit dalšího možná kuchaře. No, to ještě nevím. Nejradši bych jako dala židli i sem, ale to nevím, jak by to šlo, nebo jak by to vůbec vypadalo a jestli by si tam vůbec sedli nebo tak. Takže zatím tady jako dělám takovou židličkovou jako po jednom, chudáci celkem. Ale holt, co se dá dělat, jo? Zatím jsem hezky vydělává, už jsem v druhém levelu, což je úplně pecka, super. Museli jste přijít tři, ale ne, já jsem ráda. Takže mi to hezky vydělává a prosperuje. Jak bych asi tak řekla. Teda tak. No, zatím se teda jako nějak nepřemýšlela, co se týče toho designu nebo tak, to zatím nechám jakoby to nejlevnější, když to tak řeknu, abych měla prostě nejvíc peněz a zároveň furt nevím, jak se to otáčí, že myslím si ještě dlouho, že nebudu vědět, což nevadí, tady hezky pomůžem a aspoň máme prostě ten jeden sporák, který prostě trvá, je to s tím takový jako nadlouho, ale aspoň už máme tři, aspoň tady nemusí ty kuchaři čumět do blba, jinak mám i teda nový umyvadlo, kam se jakoby vejde šest těch talířů, což je úplná pecka, prostě víc nádobí, že jo, víc lidí. Moje taková, jak to říct, můj slogan, víc lidí, víc nádobí. Což je pravda, vidíte, už máme 570, jsem chtěla říct, 507, takže bychom si teoreticky mohli objednat možná toho boba, ne, já chci furt pracovat s ním, protože to mě celkem baví a nechci tady fakt být jenom prostě, jako, jak to říct, třetí kolo uvazu, nebo pátý kolo uvazu, řekněte si, jak chcete, takže budeme šetřit na toho Joshe, za těch 700 pare. A chci prostě dalšího kuchaře a víc stolečku. Takže bychom mohli jít opět do obchodě. To jsem nechtěla vzít. Do obchodáku a koupíme další stolečky a židličky. To je můj plán. A že jo, neumím to furt otáčet. Takže stolečky koupíme třeba dva. Koupíme třeba tuto židličku, kdyby se to aspoň otáčelo podle toho. Ale ono ne. Kažby, že jo. Třeba ne, teďka třeba přijdu a ono to bude otočený, což asi je dost malá pravděpodobnost, ale bylo by to hustý. Ne, samozřejmě, že ne. Takže uděláme tady stoleček a tady stoleček, jedna židlička, druhá židlička, super, máme aspoň další místa, vezmeme tady nádobí. Teoreticky mohla bych sem dát i to naše nádobí, to druhý, pokud to teda teďka nebudem stíhat, co se týče prostě s tím umývání, tak tam přidáme asi další umyvadlo. Asi to tak vidím. Ale už to začíná hezky se vybarvovat. Samozřejmě bych chtěla mít tady všude stoly a všude samý židličky a tě nejvíc lidí. To by mi asi nešlo. To by bylo takový jako chaos a asi bych to už nestíhala. Vidím to asi tak, nebo aspoň myslím si to tak. A samozřejmě jsem mu zničila dvě tyhle ty naše linky. Stává se. A my tady obsloužíme člověka, rovnou vezmeme i nádobí a jdem to uklidit. Pecička, krásně nám to jede, kuchaři to stíhají, my to stíháme taky, i když nevím, jak se jmenuje. Takže se jmenuješ David. Bych si to jméno nezapamatovala, nebo měla bych si to zapamatovat takhle.
Sakra, už nemáme volnej ten sporák, takže možná budeme kupovat další sporák. Prostě sporáku je nikdy dost, nebo já si myslím, že jste mě pochopili určitě. Takže já chvilku opět počkám a mohli bys mít opět na nákup, nebo bych aspoň mohla vydělat těch 700 pár, abych měla zase na dalšího toho kuchaře, takže chvilku počkáme. Už se nám to hezky blíží na těch 700 pare, co vlastně chceme, a musím říct, že teďka, jak už tady mám nějak moc stolů, tak je to taková lítačka, takže trošku nestíhám, ale je to takový to, že se fakt nezastavím, furt musím někam běhat, což je úplně super, že prostě nečekáte, než prostě někdo přijde, ale už to jako je rychlovka. A kuchaři to stíhají, tyhle ty dva, což se divím, jsem čekala, jako, že to stíhat nebude, když tady je víc těch židlí. A už na ní jakoby mám na to kuchaře. Takže možná jdeme pro další stůl. A samozřejmě koupím toho kuchaře, jo? Nebojte se lidi, ale chci další stůl. Dva mě nezabijou, dvě židličky mě taky nezabijou. No vidíte, 670, to máme hned zpátky těch 700 pare. Tady posadíme a musím samozřejmě sem dát ty stoly a židličky. Jedna židlička, samozřejmě dáme i, počkej, tam máme vždycky jednu díru, že jo? Jo, máme. Pecka. Jo, takhle bych si to představovala i normálně jako třeba v jídelně ve škole, že bych mohla sedět sama. Teda teďka já už tam nechodím, že jo? Ale když tak, kdybych jako chodila, tak bych seděla sama. Tak bych to viděla asi já. dobrý, tady odnesem hezky nádobí. Vidíte, už máme 900 pár, kde jsme to sebrali, sakra. Jdeme koupit toho kuchaře. Tada, Josh. No, level 6, oni se nám i hezky levelujou, tyjo, už je na 6. Jasný, tenhle ten je novější. A jasný, teďka prostě nemáte co vařit, chápu. Málo lidí, mělo by začít sem chodit více lidí. David to bude stíhat, tady usadíme, ještě by mohli přijít jako tři zase spolu, to se mi celkem líbilo, jak tam přišli tři prostě asi kámoši, kteří si chtěli popovídat. Teďka jako málo lidí, jak všichni sedí k tomu jednomu, běžte si sednout tamhle ke dvou, asi nechtějí sedět prostě s cizíma lidma. V podstatě se moc, tři, jako na zavolanou jste přišli, já se ani nedivím, že jste nechtěli sedět prostě s někým. Vůbec se nedivím. Takže úplně pohoda. A jsem ráda, že aspoň chodí po tom jednom. Že tak. Krásný, ježiš, ty kuchaři jsou tak super, jak tam jsou tři. Joši, běž to objednat, teda Davide. Sakra, ne, já jsem nechtěla hned jídlo. Ale dobrá. No vidíte, zase opět dva sem přišli. Pecička. Máme $312. A jsme skoro už v polovině levelu dvojky, což je super. Celkem to jede rychle. Takže možná, jenom fakt jako možná, že fakt možná, to je sakra, kolikrát jsem teďka řekla to možná, v dalším dílu, teda pokud ho samozřejmě budete chtít, což si myslím, že určitě, i když ne, tak si to zahraju, že jo. Bych asi začínala přemýšlet nad tím, samozřejmě byla bych ráda, kdybych věděla, jak se už otáčejí ty židle. Že bychom pořídili druhý patro. Tak bych to viděla já, protože hezky nám to vydělává, sem tam prostě přijde někdo, kdo nám dá takový kus balíku a bylo by to super. Jasný, teďka jsem ti vzala omylem tvoji práci, promiň. Vzali jsme hezky. Vypadá to, že i s těma s nádobím, tak to nevypadá zle. Že to jakoby dlouho, že takhle, jak to říct, že těch 6 talířů, co vlastně můžeme mít během té doby, co jakoby se to myje, tak to tím bohatě stačí. Takže myslím si, že jsem spokojená s těma 6 než s 9, protože ze 6 stojí 5 kilo nebo 600, jedno z toho, myslím, že 5 kilo. A vlastně na těch 9 už stojí 1200 nebo kolik, což mi přišlo jakoby mnohem víc, než to bych si radši koupila prostě 2 pro těch 6, asi tak i udělám 2 pro 6 talířů a vyjde to prostě levněji než na těch 9.
ekonomicky, musíme trošku hospodařit s těma penězmi, že jo? Peníze prostě nerostou na stromě, tady rostou na stole. A musíme s tím začít trošku pracovat. A jasný, jak to koukám, tak můj milý chlapec, co mi pomáhá, David, tak to moc, už máme plný, tak to nestíhá. Takže mu asi pořídíme kamaráda. A lidi to nestíhají, takže jde mu koupit kamaráda za 450 a máme Boba. Teď se chvilku na to podíváme, že jo, jako prostě takovej ten klasický dohlížeč, nebo jak to říct, ten, který prostě to vede a hezky se jako kouknu na tu práci, jako super, pracujete všichni. Mohli by být trošku, i když Bob, možná asi díky tomu, jak jakoby získali ten větší level, tak asi možná jsou i rychlejší, bych teda asi řekla, nebo aspoň bych to tak udělala já. Takže budu doufat, že jo. Nebo aspoň si to budu říkat v duchu, jo, jsou rychlejší, protože mají větší level. Ale samozřejmě tak jim pomůžem, že jo. Nebudem tady jak na dovče. Jo, možná by se mi sem hodilo ještě ten jeden, tenhle ten. Takže dáme asi pryč tohle, to nepotřebujem. Super. Víc nádobí, víc lidí. A víc židliček a víc peněz. Takže asi tak. Teďka jsem chvilku hrála zase sama. Vlastně za kamerou teďka. A upřímně. Kuchaři to teďka zvládají úplně bravurně na jedničku. Ale tak trochu mi to jako nestíhají ty talíře. Jakoby, myslím ty talíře, jako smytím talíře, takže já si budu muset koupit pak i další umyvadlo. Nebo jakoby to pro těch 6, tohle toto větší. Takže to bude asi můj plán do dalšího dílu. Jinak hezky, Bob se už dává na level 3 skoro. David už je skoro 10, wow. A co jsem tak koukala i na kuchaře, tak strašně, jak už můj veliký 6, 3 a 7, což je úplně pecka. Samozřejmě místo tohohle toho tam dám tehle ten příště. A myslím si, že bych to tady i mohla i ukončit, protože nic jsem teďka novýho nekupovala. Můžete si kouknout, že hezky šetřím. A už mám 1000, sakra. Už mám 1000 na vlastně na do prčic. Vidíte? Nádobí. Nikam ho nemůžu dát. Na nový tohle patro, což 4500, což je fakt mega hodně. Takže spíš budu dokupovat kuchaře a umyvadla a tak, aby jsme vlastně stíhali mnohem víc a možná tu kuchyň trošku upravím, takže bych to asi upravila i do příštího dílu. A tady to asi dneska ukončím, doufám, že se vám to líbilo, mě moga, fakt, je to fakt záživný, mě fakt se mi to líbí. A my se uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus.